A ti moji vojáci jsou nějací unavený. To bude z toho praporce, který nesu, když jsem teďka vazal. Jo, to bude ono, tak si půjdeme odpočinout do tohohle města. Ten praporec je tak krásný, ach jo. Takže půjdeme se podívat, projdeme se po ulicích a podíváme se na tohle hezké město. Tak, otevřené brány, to je pěkné město. Tady nějaké domečky, vojáci, to je hezké, tady se dokonce prodávají nějaké štíty. A boty, no páni, to je fakt pěkné město. Čí je to město, to je fakt, to je vážně pěkné, počkat. Černý praporec s bílým ptákem, kde už jsem to jenom viděl? Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u čtvrtého pohledu na hru Mount and Sakra práce Blade Warband. Dnes, jakož asi tušíte, se budeme dívat na lehce pokročilou hru. A když říkám lehce pokročilou hru, já se schválně snažím celou tu jakousi atmosféru zlehčit, jako jo, je lehce pokročilou. I když já mám tady neuvěřitelně obrovský hrad. A když říkám neuvěřitelně obrovský, tak můžeme vědět, že je opravdu neuvěřitelně obrovský a věřte tomu nebo ne, je opravdu jen můj. Tihle lidé, tihle koně, tihle stromkové, tito hradbové, já bohužel nemůžu to obět, je škoda, ale kdybych mohl, tak bych to, a samozřejmě si můžu dát obět, když to nemůžu obět. Zkrátka tohle město je opravdu moje, když se podíváme nad branami města, vlaje tvoje vlastní standarda. Tada, zvládl jsem to. Vstoupíme do hradu, podíváme se do hradu, protože to je můj hrad. Ahoj pánové, jak se máte, co mi k tomu řekneš ty máničko? Tvoje příkazy, můj pane, zůstaňte na stráži, dejte mi vědět, ano můj pane. Tak ty seš teda stráž. Samozřejmě jakožto panovník hradu samozřejmě máte k dispozici relativně moc možností. Bohužel většina se týká vylepšování města, které teď z nějakých důvodů samozřejmě nejde. A taky máme truhlici, ve které je neuvěřitelný poklad. Samet. Samet je vzácný, velmi vzácný. A my se v dnešním pohledu teda podíváme na to, jaké to je být panovníkem. Takže když samozřejmě jste panovníkem, můžete spravovat toto město. Bohužel já tady nemám žádné vylepšení a pravděpodobně ani dělat nemůžu, nebo je to tím překladem těžko říct, v každém případě nic dělat nemohu, což je velká škoda. Nicméně můžeme také upravovat hradní posádku. Samozřejmě hradní posádka je jakási, dalo by se říct, skupinka vojáků, kteří brání toto město, když já putuju se svojí armádou. Jak můžete vidět, je tady jakýsi super ultra lučišník, poté je tady jeden sedlák, poté je tady ultra kopijník, další sedlák, následně nějaký šupák bandita, sedlák, a poté je tady bojový průzkumník a následně zase jenom ten šupák sedlák. Poté tady máme obrovské vězení, což je celkem fajn, protože to jsem já vůbec tady nezajímul, i když pár možná jo. A to se vážně hodí, protože tyhle, dalo by se říci, zajace můžete spravovat ve vězení. A já se půjdu podívat do vězení. Půjdeme najít vězení, no samozřejmě, že půjdeme najít vězení. Někde tady určitě bude, kde pak máme vězení? Teoreticky by tady někde mělo být, že jo? Tohle není vězení, ok? Máme tady obrovské klady nějakého šíleného stromu. Tohle asi taky nepůjde otevřít, to vězení by tady teoreticky mělo být. Samozřejmě veškeré věci, které jsou dostupné zde, nejsou až tak úplně dostupné z té hlavní nabídky. Nicméně většina je. Samozřejmě já myslím, že to vězení zrovna není, nicméně ho budu muset najít. Co je tady? Tohle bude nějaký obchodník. Tohle bude jít do obchodu. To já nechci, jak si do vězení. Vězení je lepší než obchod. Možná bude v hradu, ano. Možná bude, jo, ona bude spíše v hradu, ale nevadí, tak si to tady prohlídíme. Je to moje město, sakra práce, hezky mi tu sněží, ne? Je to pěkné město. Tak, tady se taky jít nedá, sakra, to je zabedněné město, a to doslova. A sudy, přes které neprojdu. Tak se podíváme do hradu, jestli tam čirou náhodou nejsou dveře, které vedou do vězení, protože je to dost dobře možné. Tohle taky nevede do vězení. Ještě stále dvoje poslední dveře, které jsou poslední naděje. To bylo smutné, kdyby to nikdo nebyl. A to asi vážně nebude otevřít. To bylo? Truhlice, ne. Tak já myslím, že vězení tam, ano, tohle je vězení, tam se můžu jít podívat. Takže dnes teda, jak říkám, se podíváme na to, co můžete dělat, když jste panovník. Samozřejmě, když jste panovník, máte neuvěřitelný příjem z měst, z hlavních vesnicí, z vesnic a poté taky samozřejmě z hradu, ale to není zas tak velký příjem. Jak vidíte, náš kirgický chanát se samozřejmě rozrostl, já jsem se k ním přidal, dobili jsme různé hrady, spřátelil jsem se s generálem, s maršálem, s chánem a s dalšíma šupákama a poté jsem si pár lidí znepřátelil, ale bohužel cesta k vítězství a k velké slávě vede přes pár nehezkých, dalo by se říct, závazků a přátelství, o to bohužel. Takže my se teďka půjdeme podívat a půjdeme se tady jak projet, počkat, podíváme se, jsme ve válce? Jsme vůbec, půjdeme naverbovat nějaké lidi, protože my jsme samozřejmě součástí frakce. Když se podíváme na frakce, najdeme si kergický chanát a tady je Steragdari, tak vidíme, že ten Steragdari nemá jenom Kurav, což je město, které je moje, a když přehádíme písmenka, tak z toho nám vyjde něco opravdu neslušného, ale to nevadí. Poté tady máme další Tadsamesh, což je nějaké škaredé zaplivané město tam vzadu, které mě nemá moc rádo, naverbujeme si nějaké dobrovolníky. Tak, bla, ohlodané kosti, země nikomu nenáleží, jo, že bych si je zabral, ne, nebudem si je zabírat.
My jsme ve válce, pokud si dobře vzpomínám, s hnědýma. Počkat, podíváme se, jestli mě, já se budu ukládat. Když zachovat se nepřátelsky, vypálit, jasně, vypálíme dobytek, ať si na mě někdo zautočí, já jsem král. Já jsem panovník velkého města, které se jmenuje Kurav. To je strašný název, kdo tohle vymýšlel. Tak, vypáleno to už pomaličku máme, vidíme, že jsme získali 50 denárů, wow, ale spíš mě zajímá, co je tady. Ano, platínko, kůže, následně vlna, poté datle, pálenka a zbytek se mi to už tady nevejde. Tak se vrátíme zpátky. Ono je totiž dobré, když je válka, využít toho, že je válka. Já jsem hrál už opravdu dlouho, mám nahráno 225 plus minus herních dní, což znamená, že v podstatě by to teoreticky mohlo vypadat dobře, nicméně čím déle hrajete hru, tím méně máte peněz, protože pokud nejste přímo ve válce, tady někdo jede, pokud nejste přímo ve válce, nemáte peníze, protože největší příjem máte z měst, které získáte válkou, nebo čirou náhodou z vylupování a pálení vesnic, což je taky jenom válečný akt. Tím pádem to není zrovna nejlepší, takže já prodám všechny věci, které jsem získal, mám 6000 denárů, to je málo. Cílem tohoto videa bude mimo jiné, zapleťo můžeš, mimo jiné bude také získat nějaké peníze, protože my si musíme nashromáždit peníze, co nejvíc to půjde, dokud můj chán řekne, OK, stále se nám vyplatí válčit. V momentě, kdy on řekne, OK, válčení bylo dost, už to nechci ani vidět, tak jsem v háji, protože mi dojdou peníze. Protože mám velkou armádu a velké výdaje, samozřejmě turnaje a večeře s nějakýma těma význačnýma osobama a tak dále. Tím pádem my opravdu musíme vydělávat co nejvíce to půjde, využít toho chaosu války, no a poté, až poté, se můžeme nějakým způsobem vrhnout do krásného života krále, kdy budeme odpočívat a nebudeme se vůbec stresovat a tak dále. Tady jde nějaký člověk, který má 100 vojáků, tak. Khan Sanjar, ale ne, tady byl nějaký Bazek, co to je Bazek, Tyri Danonjan, kdo to je? A co to je Bazek? Bazek, ha, Tyri Danonjan dostal tuhle, mi je tě úplně líto, chlapče. Tak, on je noc, takže počkáme, půjdeme vypálit nějakou další vesnici a já bych to viděl tady na Isimbrr. To je přesně jméno té vesnice, které bych chtěl zabít, respektive zabrat. Tak, samozřejmě, jakožto velký panovník, vybírám daně, mám, tak, počkat, co to je? Ne, dobrý, už jsem se lekl, ne, dobrý, stále jsme ve válce. Samozřejmě, jakožto velký panovník, který má město a vesnici, budu vybírat daně. A daně se vybírají v podstatě sami, kdy na konci měsíce, když přijde vyúčtování za armádu, za žoldáky a za města, tak vám tam přibydou příjmy. Což znamená, že jakmile přijdou příjmy, tak se podíváme, kolik dostávám z měst. Takže Izmira, zachovat se nepřátelsky, ukrást dobytek a vypálit a počkat. Tak někdo ke mně jede 55 vojáků, zas takový problém by to být neměl, uvidíme, jestli se chce zapojit, nechce zapojit, o to lépe. 124, to by mohl být problém, ne. Dobrý, vypadá to, že to je v klidu. Vypadá to, že se mu nechce. Má sláva mě předchází 50 denárů. Samet, výborně. Samety jsou fakt velmi vzácné. A nenašel jsem je nikde jinde, než ve vesnicích, které jsem vypálil. Nikde jinde. Tak. Půjdeme to teda zpátky odezda a podíváme se na to, jaké máme úkoly. Tak, získat dárek. Nojan musí dostat své kožešiny a samet. Pak si promluv s osobou bla a zjistí, jestli už budu bla. Jo, takže samozřejmě, když jste jakási význačná osoba, chcete mít se svými, dalo by si říci, spoluvazali, kamarády, kteří mají hrady a vesnice, co nejlepší vztahy, to je logické, že jo. A k tomu vám můžou pomoct úkoly, které jsou většinou jednoduché, zabij bandity, vyčisti tamhleto, zaber mi hrad, vyber daně a tak dále. Ne, to nejsme mi dobrý. Nebo taky bratr nějaké význačné osoby může říct, hele, víš co, dones mi kůže, dones mi samet a já vytvořím dárek pro mého bratra. Tak, tady dotržíš ještě vstoupit do arény, projít se po ulicích, zprovat toto město, nemůžu furt, no to nevadí. Tak, já bych chtěl prodat, počkat, to nebudu asi, aha, já potřebuji kůže a samet. Kůže mám a samet taky, výborně. Takže já prodám pár věcí, což je to tak drahé, olej je tak drahý, no to jsou ale věci. Tak, a musíme najít, já bych si chtěl navštívit paní, no proč ne, paní tatla. Tak tu půjdeme navštívit, samozřejmě já jsem si trošičku zlepšil vztahy s paní, ona mě má relativně ráda, když se podívám, ona je 19, ježiši, ona vypadá trošku starší. Je vazalem panovníka, počkat, zdíše kyrgyzský chanát, nemá žádné leníky, je ochoten s tebou spolupracovat. Takhle se tomu říkalo ve středověku. Nicméně já bych byl velice rád, kdyby se mi podařilo jí dostat do hradu jakožto mou manželku. Tím pádem se půjdeme podívat, ona podle mě, pokud je dcerou toho velkého chána, tak bych řekl, že bude... Říkali, se bojuje. A kdo to je? Hugo Nojan. A i když... A tam než dojedu, i když to je celkem velká bitva. Půjdeme se zapojit, tohle je můj starý dobrý kamarád Vazal, ale počkáme, on možná vypadá, že to prohraje. Já bych nerad přišel o hodně. A vypadá to, že to zdali.
Vypadá to, že to vzdali a utíká do hradu, já ho nechám. Já se tím nechci zabývat, protože nechci přicházet o armádu, kterou jsem tak těžce budoval. Ona je to celkem dobrá armáda, když se na to podíváme. Mimo jiné je tady Baheštur a Dešavý, což jsou dva, dalo by se říci, nájemní, ne žoldáci, ale jsou to kamarádi, které jsem získal po cestách, našel jsem je v hospodách, samozřejmě kde jinde. A hlavně tu Dešavý. Nicméně, oni mají samozřejmě své schopnosti, já mám své schopnosti a společně tvoříme jednu velkou skupinu, která má úžasné schopnosti, třeba Deršavý, nebo jak ona se jmenuje, Deršavý nebo Dešavý? Dešavý. Dešavý má skvělé schopnosti, co se týče stopování a obchodování a poté ten Baheštur, nebo jak on se jmenuje, ten je výborný ve stavění obléhacích zařízení, které jsem bohužel ještě nikdy nepostavil, což je ruku na srdce trošku škoda a chtěl bych to napravit do budoucna. Tak, pojedeme navštívit paní, která pokud se nepletu je někde v té Tulze, ale to by zas až takový problém být neměl, spíš mě trošičku znepokojují ti banditi. Počkat, ale ne, já musím zjistit, komu to mám dát. Získat dárek, takže Ulsamaj, ježišmarja, co to je za jméno? Ulsamaj, to může být úplně kdokoliv. Ulsamaj. No nevadí, půjdeme se podívat do hradu. Nejsi Ulsamaj? Počkat, kdo to je? Karavan, ten mě nemá rád, ten mě vážně nemá rád. Tak se znovu setkáváme, Sterak dali pliv mi do ksichtu, snad ne. Doslechl jsem si, blablabla, bojovali, že si ho porazil. Radost vítězství, fajn. Kdo by měl podle tebe dostat? A, Léno, počkat, Rebache, se podíváme, co to potom je. Nicméně, já bych chtěl, chci se zeptat, kde se nachází, jak on se jmenoval? Ulsamaj. Měl by poblíž hrad Šarva. Co je to hrad Šarva? Myslím, že, počkat, Léno na R něco. Jak on to říkal? Rebache. Nebo ne? Já se to ještě jednou. Jo, tak to nechci, to si... I když... No, půjdeme. Tak, a ten hrad s něco, jak se to jmenovalo? Hrad Svavra... Tak se podíváme. Podíváme se na místa, hrad, kde jsou tady hrady a hrad něco na Šarva. Kde to je? Bože můj, kam to jedou? Tam vzadu. Oh! Taková štrka, nevadí, časem se tam dostaneme, Takže, co tohle enter... Ne, respektive, co tohle mezerník. Trošičku rychlejší pohyb. Spousta banditů, ti si netroufnou, ahoj bando, nemáte náhodou nějaké lidi, výborně má, ono já mám za to, že čím více jste slavní, tím v podstatě lépe, a máme to tady, takže, hrubý zisk podniku slévárny v obci Tulga, já mám v obci Tulga slévárnu, mělo to být tajemství, týdenní rozpočet to prozradil, pitomý týdenní rozpočet, vidíme, že vydělává 48 denáru, 48, zamyslete se nad tím, kolik je 48, to je nic. To je absolutně nic, když se třeba jeden samet prodává za 1000. A nebo olej za nějaké 2, 3, 4 stovky. A já jsem dostal 48. Tady je něco špatně. Nicméně tady máme nájem z obce. Hurá. Poplatky z obce. Fajn, to je z toho města. Nájem z obce. Nic, tam nejsou daně. Tak to se musím vážně... Ztráta kvůli špatným daním. Jaké špatné daně? Mzdy a mzdy. Páni, tak to jsem teda fakt moc nevydělal. Ale trošku jo. Nicméně jsem stále v plusu. Díky bohu. Peníze neubývají. Peníze přibývají. To je příjemná změna. Tak, tady tohle je týpek, který se jmenuje, on je, to je ten Tonju. Tonju Nojan, ten mě úplně žere. Půjdeme si s ním pokecat. Pojď, stoj. Rád tě opět vidím, Starak, tak povídej, kdo by měl dostat to léno? Mou podporu má přítel, tak, a co kdyby si podporoval mě? A myslíš, že, a, takže jako víc už ne. Tak to nemám s tebe radost teda. Jsem čekal, že jsme větší kamarádi. Nevadí, půjdeme se podívat do té Tulgy, následně zkusíme chytit toho týpka. A doufám. No, krucifix, doufám, že to půjde. Navštívíme taky paní. S tou paní už mám trošičku lepší vztahy. Nicméně, abyste byli. Počkat, tak se podíváme, ne? To bude hospoda. Ne, podíváme se do Tulgy. Abyste si zlepšili vztahy s paní, musíte mít nějakým způsobem, dalo by se říct, nastudovanou literaturu. Protože tehda to strašně frčalo. Tehda to bylo úplně in. Stejně jako teďka, co já vím, telefony chytré a strašně kalhoty u kolen a takovéhle blbosti. Tak tehda byla strašně cool poezie. Tím pádem zajdeme si do hospody, kde jinde. A podíváme si, jestli čirou náhodou není překupník knih, je to jaký Rolf, poté nájemný těžkohoděnec, poté sedlák a následně krčmář. Krčmáři, víš co, když jsem tu, to jsem nechtěl, ale nevadí. Půjdeme se podívat do toho hradu, podíváme se do... Ne, projít se po ulicích, já jsem chtěl vstoupit do hradu. Tak, je tu Khan Sanjar? Není, tak navštívíme paní, navštívíme dámu. Ne, tohle je moje kovárna, ahoj kovárno, to je ta, co mi vydělává 48, už víte. Tak co ty, hnusáku? Jak to, že nám to nevydělává? Podíváme se na sklad. Proč? Projdeme si účty. V současné době blablabla. To znamená, že zde vyrobíme víno za 20 denárů týdně. 20 denárů týdně. Víte, kolik to je? To je nic. To prostě jde nějaký týpek. A tam vidíš žebráka. Řekne, prosím pane, dejte mi 5 denárů. 5? Jsi blázen, ty, já nemám takové drobné. Tady máš 20.
20 denárů to není nic. Takže všechno zboží, nechej všechno zboží na skladě. Tak ano, ne? Tak nechej všechno zboží na skladě. Bude zatím všechno. Tak, podíváme se. Počkat, kde je ta... kde má tu paní? Navštívit paní. Kudán. Ojo, ona se úplně hýbe. Kde je Kudán? Ježišmarja. To může být úplně kdekoliv. Kudán. Teď jsem tam byl. Nevadí. Zkusíme se teda pobavit. On tam nikdo není v tom rádi. No tak já se tam půjdu podívat kolem toho hradu s... Khan Sanjar. Jo, to Revache, to je mi úplně jedno. To je mi úplně jedno, já mám dost slávy. Když se podíváme na hlášení, aktuální koeficient cti je minus 7, snažím se zlepšit, moc mi to nejde, ruku na srdce, mohlo by to být lepší, nicméně sláva postavy je 315, což je dost. A já hledám toho tulpase úplně. A byl bych velice rád, kdyby se nám podařilo jej najít. Nep, by to bylo opravdu fajn, dali by se mu dárek, on by mi vyrobil kožešinu a já bych tou kožešinu poté nacpal na hlavu jeho bráchovi a ten by mě úplně zbožňoval. Bohužel ten náročný úkol, který vyžaduje jeden samet, který stojí 1000 a poté kožešiny, které taky nejsou zrovna levné, poté dlouhé chození a hledání toho týpka, kterému to máte odevzdat a poté, až poté, po tom všem, teprve můžete ten úkol odevzdat, vám zvýší reputaci s nějakou osobou zhruba o 2. Nic víc. To je síla, co? Tak, zkusíme najít toho týpka, já vůbec nevím, kde může být. Absolutně mám nejmenší tušení. Tím pádem, on byl předtím tam, co on tam může dělat? Nejsme ve válce, ne? Jakže jo? Počkat! Ursamaj, to jsi ty? Nepřátelé spustošili Léno! Vagiru, moje město, už zase, to je tak po 15. Tak se znovu setkáváme, bla bla bla, obdržel jsem dar, který mi přinesl můj otec, ano. Tak, vidíte, že mi to o 4, to není zas tak špatné. Tak tohle máme hotovo, naštít. Tak tohle bylo rychlejší, než jsem čekal. Tohle bylo mnohem rychlejší, než jsem čekal. Tím pádem půjdeme navštívit paní. Ne, počkej, já jsem se chtěl podívat do toho města. Podíváme se do Tulky, jestli tam čirou náhodou není nějaký ten obchodník s knihama. Byl jsem tu? Já jsem se dělal v tom ich. Tady už jsem byl, počkat. Já jsem se chtěl podívat do toho Ichamuru. Tam může být nějaký obchodník s knihama, nějaký břídil. Tak, prosím, tam dojdi. Tak, hospodo. Potřebuju knihu. To vypadá jako obchodník s knihama, tohle je úplně potulný trubadur. Zdravím tě, nejurozenější pane, tak co mi můžeš říct? Můžeš mě naučit nějaké básně? No to by bylo výborně! Já jsem si, že to učí z knihy. Ano, nauč mě tu. 300 denáru, opakuj po mně. Tyjo, tak dobře, opakuj po mně. Ty šípy... Odrazí kalena... Ty šípy... Už to umím? Tak jdem za ženskou! Naučili jsme se básničku a teď už nás čeká žena. Asi bude mít radost, že jsem se pro ní naučil básničku. A pěde, jestli zas bude někde jinde. Tak, navštíví dámu. Koho chceš, paní Talatalata, to je moje. Tak počkáme u pramene, taktně. A tohle je ten hrad. Jsem si dal svoji nejlepší zbroj, tak jsem se oholil. No a co to je za škebli tohle, chůva. Tse, si s rukama budu dělat, co se mi tak chce. Kde je ta ženská? Ono tu není. Je to. Ahoj. Tak co ty? Dorazila. Tak 90, už mě má fakt ráda. Tak. Máš ráda poezii, moja paní? To záleží. Šípy. Dobývání hradu lásky. Ach, už vím. Výborně. Už mě má radši. Nemůžeme se tu dlouho zdržovat. Tak. Co kdybychom byli společně? Jsem ráda, že uvažuješ. Musím něčeho dosáhnout. To je zlatokopka. Já jsem se kvůli tobě naučil báseň. Tvoji plivu na tebe, ale nemoc, je tak decentně, teď jsem naštvaný, za chvilku to přejde. Takže s ženskou to nějak dobře nepůjde, oka. Tak teď jsem naštvaný, je tak decentně, jako... Mohlo to být lepší, takže najdeme si nějakého... Ale Khan Sanjar, výborně. Naverbujeme si nějaké dobrovolníky, ať Khanovi nezůstanou a půjdeme se s ním pokecat, jestli pro mě nemá náhodou nějaký úkol. Čau, jak se máš? Máš pro mě nějaké úkoly? Můžeš pro nás udělat banditi. Tak jo, zkusíme se podívat, jestli tu nějak... Ale tak to budeme hledat do smrti, bandity. Mě by spíš zajímal nějaký boj, abych chtěl někoho zajmout. Aha, ne, tohle není nikdo. Půjdeme se podívat kolem toho Rejvadinu, ať je to, co je to. Zkusíme narazit na nějakého, máme si tábor, počkáme. Zkusíme narazit na nějakého bojovníka velkého, jeho zajmu. A všechno bude fajn. A tak je třeba, počkat, vylepšit družinu, já hádám, že ano. Takže vylepšujeme kopijníky, průzkumníky, svácká domobrana. Ano, by bylo fajn. Protože ti svádové, což jsou oranžoví, oni jsou vážně dobří jezdci, ti rytíři, ti jsou opravdu extrémně suproví. Tím pádem, kdyby se nám podařilo nějakým způsobem, hele, někdo se blíží, počkat, tady je hon, tady doslova probíhá hon, tím pádem já když to takhle nadběhnu, a je v úzkých,
Tohle jsou čelisti. To je Tanjiro-chan. Počkat, on má 5-0 a já mám 5-3. Je to jen otázka času. Tak, už začíná boj. Pomoc a zaútočí na nepřítele. Takže, já už jsem s Tanjiro-chanem tak trošku. Se mnou, moji vojáci. Ti s tím červeným, teda respektive bílým ptáčkem na hlavě. Pff. Bílý pták z Teragdery, no to jsem to nemyslel, ale to nevadí. My jsme si to s Tanjiro-chanem trošičku vymysleli, my jsme na to přišli. My totiž máme systém, on útočí zepředu a já útočím z boku. Tak, my teda zkusíme, počkáte celé, co oni mají? Fakt? Tak to jsem čekal, že bude teda větší armáda, útok! Zkusíme si někoho zabít, tohle bude trapný boj. Zbíde tady vůbec někdo pro mě? A víte co, já si zasednu, já si je třeba se trošičku do toho ponořit, do toho boje. Co mi k tomu řekneš? Ty mi k tomu už moc neřekneš. Je tady ještě někdo? Tady jsou nějací, ahoj. A už nejsou, ještě jsou. Takový chumel. Tak, ještě někdo? To jsou ti moji rytíři, tak, tady někdo stále neví, jestli žije nebo ne. Já mu poradím. Au, tak ty zprosťáku. Tak, ty jsi mě přejel koněm. Je tady ještě někdo? Vítězství, tohle dopadlo dobře. Je skvělé, když bojujete s dalšími lidmi, protože když bojujete s dalšími lidmi, jak vidíte sami, chladné hlavy, co jsem to dostal. Rád tě vidím a vidíte, že jsi mi to zlepšil. On už mě úplně žere, 50, to je můj největší fanoušek. Nechte toho, zaplatím si teď mým zajetcem, výborně. To je dobrá košile. Prodám časem. Tak, nicméně mám teda, samozřejmě, když se podíváme do družiny, vidíme. Tady, vězni. Nějaký si bojár Hamezan, a když si s ním promluvím, neskouší žádné blbosti, budu na tebe koukat a oni mi poté nabídnou za jeho vykoupení nějakou tu cenu. Což jako, já se s tím spokojím, já jsem skromný člověk, když mi dají takových 5000 denárů. To bude fajn, to bude vážně fajn, tak se budeme podívat trošičku dál, jestli tady není opět nějaký bojovník. Já bych chtěl zabrat, hele, 5,1, 5,3, on toho asi nedoženu, ale počkat, tyhle mi trošičku dělají vrásky na čele. To jsem nechtěl, já mám level? Nemám. Zkusíme ho dohnat. Tak, zkusím. Ne, neutíkej do hradu. Těsně. Sebula Nožan, musíme najít nějakého malého pána a rozdrtit jeho armádu na maličkaté kousíčky, ale to nevadí, času dost. Tak, to je přesně ono. Jsou jací moc rychlí všichni, přesnaňte. Budeme hledat dál. Dny našeho hledání nejsou u konce. Tak, pozor, 55, to už by... Vyhlášení války, to nejsme my. Jedno. Tak, toho nadeženu, pojď, už skoro mám. A je můj. Tak se znovu setkáváme s Teragdary. Mimochodem tohle, ano, těší, blablabla. Zkrátka už jsem ho jednou porazil. Vstej se. Ty nestydatý klacku. To je perfektní láška, ty nestydatý klacku. Tak pojď ty klacku, jdeme na to. Vojáci, za mnou. Dnes nás čeká těžký souboj. Naši nepřátelé jsou početní. Nicméně naše víra a malinkaté ikonky černého pozadí a bílého ptáčka jsou lepší než jejich víra v plané bohy a temné naděje. Vojáci, my to dneska zvládneme. Teda pokud se budete dívat dopředu, ještě dáme se krok dopředu, ať se všichni čumí dopředu, tak. My to všichni zvládneme, teda vy asi ne, vy jste nějací šupáci, ale vy v tom těžkém obrnění ano. Dnes to bude opravdu těžký boj, nicméně já si myslím, že naše šípy prošpikují naši nepřátelé a pošlou je zpátky do jednoho z pekel, ze kterého se sem dostali. Následně je rozdupou kopita našich kopit. Teda koňů, ne kopit, kopita mají kopita. A poté už fakt vyhrajeme a zajmeme dalšího týpka a budeme mít strašně moc peněz a budeme hodovat v těch největších síních. Ale bacha na ty rytíře, na těch velkých koních, ti jsou celkem těžcí, ale to nevadí. Já tam nedostřením, to je jak skandál. Tak, jak můžeme vidět, ostřelujeme krásně, už jsme si dali jeden kill. Nicméně, on to krásně pochoduje, jen pochodujte. Zatím jsme jich nezabili tolik, no. Nezabili jsme jich prakticky? Prakticky zabili jsme jednoho, to není moc. On mě chce obejít, no tak to ne, no tak to ne, no tak to ne, vojáci. Tak, nenápadně. A střílejte moc, už jsou blízko. Nemají moc koní, to je fajn. To rád slyším. Protože koně jsou nebezpečné, koni, koňové. Jsou nebezpeční a čím více, to byla hezká trefa. On si fakt ojíždí. To snad ne, nepřestane objíždět. Tak vojáci, jste připraveni, jen střílejte. On stále čeká, až ho bude, to už jsou všichni úplně zraní. A víte co, já na to nemám nervy, jedem. Jedem, jdem do toho, koukejte na to, jak se to dělá. Stále nemám toho nejlepšího koně, ale to vůbec nevadí. Naša pěchota rozdupuje
Ty vole. Rozdupe vaše vojáky na prach. Tak, tady chumel, prostě budu podat. Tak, moji vojáci jsou připraveni. A víte co? Já si opět sesednu. Protože tak je to větší sranda, jsem zjistil. Tak. Tak, vojáci. Jste dobří, ale neberte mi. Už mi okročil koníčka. Teď nebude jezdit tak, jak jezdil. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Vytáhneme svůj starý dobrý luk. A budeme střílet. Akorát, ty jo, nějak moc jsou blízko, ale to vůbec nevadí, tenhle chumel bude můj, a svon jeden. Jsou mrtví. Tak jsme je rozprášili hezky, tam někdo utíká, hele. Mi došly šípy? Je to možné? Dej mi šípy. Já jsem přišel o šípy. To je pěkný meč, to je Excalibur, oh lala. Tak, tady mám šípy. Tak, teďka už musíme najít jenom toho, kdo tam utíká stále. To je ten poslední, to bude ten vojevůdce, většinou ten zůstává naposledy živ, neb ten má na sobě tu nejtěžší zbroj. On stále chodí, nebo respektive jezdí, no jen jezdí. Tak, Bajtšur zabil někoho. Fajn, a tenhle týpek stále stojí, tak já mu zkusím trošku prošpikovat trátěnou košili, zdá se mi, že má v ní málo otvoru. Pěkná střela. Ne až tolik. A je dole! To byl jenom pěšák. Ještě, a ti koni jsou vážně, vážně moc silný a já ne... Ježiš, já už ho můžu vzít? Oh, to je ten válečný kůň, ten má tolik životu a je tak strašně silný a extrémně rychle zapomíná na svého mrtvého pána, to je super. Co skvělé vlastnosti. Takže bitva je u konce! Ne, bože můj, ustoupit, ne. Tak, bitva je u konce, přišel jsem o 4 vojáky, on o 1000 a utekl. Šupák, ale tenhle ne. To je ostuda, teď si mým zajacem, jsem v tvé moci a už mám 2, ha, jsou jak pokémoni, tak najdeme si nějaké, to je dobré, zajmout, harcovník to ne, veterán to jo, a půjdeme jasněji, tím pádem já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám 4. pohled na hru Mount & Blade líbil a ruku na srdce, nejsem si jistý, jestli bude i 5., protože už tady ve hře není moc co dělat, ukázal jsem, jaké to je mít hrad, ukázal jsem, jaké to je mít vesnici, boj, politiku, takže jsme v podstatě na konci. Pokud by samozřejmě u tohoto videa byl nějaký obrovský zájem, obrovský, ale myslím tím opravdu velký zájem, myslím tím velmi velký počet lajků a velmi velký počet zhlédnutí, tak je možné, že bychom se opět podívali na další sérii z této hry, ale s modifikací na motivy Hry o trůny. Tím pádem, pokud jste fanoušky Hry o trůny, tak vřele doporučuji, ať dáte palec nahoru, protože tahle mapa se promění na Západozemí, promění se tam samozřejmě postavy, budou tam Lannisterové, budou tam Starkové, budou tam zkrátka všichni a vy se budete moct někomu přidat. Celkový styl hratelnosti je jiný, je to opravdu velice zajímavý mod a samozřejmě pokud byste měli zájem nějaké videa z toho modu, určitě se můžeme podívat, nebude to žádný problém. Já vám tady tímto mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.